Měli jsme vybraný jiný, ale tady ten samozřejmě Štěpán Lukeš úplně jasně přebyl. Jasný tutový gól, výborně sehraný od plzeňských hráčů. Pavel Musil to měl těžký, ale Štěpán Lukeš samozřejmě už byl na ledě, ale ještě udržel tělo a lapačku vlastně nad svým betonem a ono se to zdá, jako že tam je prázdná brána, ale ono to bylo doopravdy těžký proměnit, ale to prostě byl vynikající zákrok. Možná jsem ještě letošní sezonu lepší neviděl. A byl to v skutku zákrok, který pomáhá. Pomáhá hradeckým k zisku 3 bodů. Samozřejmě k tomu je ještě poměrně daleko, 7 minut a 41 vteřin.